Praha trpí nájezdy dánských studentů. Poté, co zdemolovali pokoje v jednom z pražských hotelů, jiná skupina ještě přitvrdila. V jednom pražském klubu studenti hajlovali a malovali hákové kříže. Musela proti nim zakročit policie. Podrobnosti se dozvíte už za 3 minuty v televizních novinách, tak se dívejte. Mladí Dánové se v Praze postarali o další rušnou noc. Jak už od nás víte, hlavní město zaplavili tisíce dánských studentů, kteří se sem v době prázdnin přijeli pobavit. Poničili už několik hotelů, vyvolali řadu potyček a jeden z nich skončil pobodaný. V noci na dnešek dokonce napadli policisty, kteří chtěli ukončit jejich hromadnou bitku. Z vraždy 3leté Darinky z České Lípy policie obvinila její matku. Tuto skutečnost nejprve utajovala z bezpečnostních důvodů. Matka, která byla dosud hospitalizována na liberecké psychiatrii, už je ve vazbě. Jeden z nejpernějších dnů letošní zimy mají za sebou záchranáři v Krkonoších. Stalo se tam hned několik úrazů, a to nejen na sjezdovkách, ale i ve volném terénu na hřebenech hor. Přišel si pro léky, odešel s plnou kasou a ještě zbyl lékárnici. Takto si počínal neznámý lupič, který přepadl lékárnu u stanice metra Hůrka v Praze. Více už zařízením pro ohrožené děti Klokánek, která ročně pomáhají stovkám dětí, hrozí zavření. Nejsou totiž peníze na výplaty zaměstnanců ani na provoz. Fond ohrožených dětí, pod který tato zařízení patří, krizovou situaci řeší tak, že momentálně bere peníze z vlastních zdrojů. Ty ale podle všeho vydrží už jen pár týdnů. Lidé s nejrozšířenějším druhem rakoviny kůže teď mají novou naději na úspěšnou léčbu. Lékaři z pražské Vinohradské nemocnice totiž zkoušejí nový lék, který by mohl dokázat tento typ rakoviny zastavit a dokonce zahojit napadenou tkáň. Už jen pár dní zbývá do konce funkčního období prezidentovi Václavu Klausovi. Dnes zřejmě naposledy v prezidentské funkci navštívil jižní Čechy. V patách mu byla neustále jeho skalní faninka paní Langová z Českých Budějovic. Po 4hodinovém čekání na mrazu se svého prezidenta konečně dočkala. Řidič Fábie, který před 5 lety zavinil jednu z nejtragičtějších dopravních nehod u nás, je po odpykání poloviny trestu z vězení doma. Na den přesně před 5 lety se jeho vůz u Panenského Týnce srazil s dodávkou. V té zahynulo 8 lidí. Reportér Martin Kočárek dnes mluvil s některými pozůstalými, kteří mu přiznali, že se ztrátou blízkých dodnes nevyrovnali. Politická debata po Gruzínsku. Bitky mezi příznivci hlavní opoziční a vládní strany se z ulic přenášejí do televize. V přímém televizním přenosu se po vyhrocené konverzaci poprali 2 poslanci.